Ahoj, já jsem Verča na kanále Trochu víc člověkem. Léčím se s hraniční poruchou osobnosti a tohle video bych chtěla, aby bylo trošku upřímnější než moje zbylá videa, protože jsem si uvědomila, že na každém svém videu mám nějakou masku. Chtěla bych tohle video natočit o tom, že se cítím opravdu hodně osaměle. A vlastně to nedávám moc najevo a vypadá to, že spoustu lidí mě sleduje, spoustu lidí mi píše, ale vlastně mi teďka s poslední dobou píšou hodně kluci, kteří hledají vztah a já jsem zadaná, takže nemám zájem a lichotky typu sluší ti to, když dávám fotku o tom, že jsem měla mentální breakdown, kdy jsem si chtěla vážně ublížit, tak mi vůbec nedělají radost a spíš dávám najevo, že je mi to úplně jedno. Stejně jako když mi někdo řekne, hele, bude to dobrý, tak já si říkám, jo, a jak to víš? Protože takhle, já se snažím být hodně pozitivní, snažím se myslet pozitivně, vytvářet si zdravější vzorce chování, ale pravdou je to, že jsem vážně nemocná. A byla jsem donucena ukončit studium na zdravce. Tím pádem moje hlavní plány s tím, že si dodělám maturitu, tak selhaly. Teďka tady mám svoji terapeutickou kočičku Alexe. Podívejte, jak se hezky objímá. Hladí mě, je to můj miláček. A vlastně se snažím neustále rozptylovat jinými lidmi. Snažím se uklízet, snažím se vařit, snažím se dělat každodenní povinnosti a je to pro mě hrozně náročné, je to hrozně těžké. Momentálně tohle video točím jenom, jakoby se svým stojanem, protože se mi rozbilo světlo, takže to nebude až tak kvalitní jako ty předchozí videa, ale možná to bude kvalitní v nějakém jiném ohledu, protože chci být upřímnější ke svým fanouškům nebo ke svým lidem, přátelům, co mě sledují. A pravdou je, že mi není vůbec dobře za poslední dobu. Měla jsem hodně těžké období a snažím se udělat si nové přátele, snažím se udělat si přátele, kteří budou zdraví a kteří mi budou dávat rady k tomu, abych i já mohla být zdravější, ale pravdou je to, že si nejvíc rozumím s lidmi, co jsou nemocní a co se s něčím trápí. Zjistila jsem taky, že hodně lidí má strach mi napsat, protože se bojí, že mě budou otravovat, že jejich problémy nejsou dost vážné, nebo že nevím, z jakého důvodu se někteří lidi bojí mi napsat. Já jsem za každou zprávu hrozně vděčná, za každou slušnou zprávu, která je mířená dobře, tak jsem hrozně vděčná. Ale pravdou je to, že se vnitřně necítím dost dobrá už hodně dlouhou dobu, vlastně od svého dětství. A spoustu věcí nezvládám. Mám panické ataky, beru teďka Neurol, což je sedativum, je to benzodiazepin. A vlastně i díky těm práškům jsem schopná teďka točit tohle video, které točím. Pravdou je, že na svých videích působím tak, že jsem hrozně sebevědomá a že mám odpovědi na všechny otázky. Je to díky tomu, že už 8 let chodím na terapie se svým psychologem Ondrou, kterého si moc cením a vážím. Nicméně jsem tak moc nemocná, že můj vlastní psycholog mi řekl, že jsem mimo jeho kompetence, jelikož on se nezabývá lidmi, co mají hraniční poruchu osobnosti nebo nějakou jinou vážnou diagnózu. A zažívám si poslední dobou i hodně paranoidní stavy. Zažila jsem si stav, kdy jsem si myslela, že mi na Instagramu píšou někteří lidi, kteří mi chtějí ublížit a je vlastně hrozně náročné o tomhle všem mluvit, ale snažím se být s váma reálná, taková, jaká jsem. Jsem přátelská holka, co má ráda hudbu, zábavu, přátelé. Mám taky problém se závislostmi, jsem teďka opět závislá na nikotinu, takže video, kde jsem točila, že jsem přestala s nikotinem, tak jsem to opět porušila a jsem teďka vlastně hodně na svém dně. A všechno je pro mě hrozně těžký.
Včera jsem brečela a měla jsem chuť to všechno ukončit. A rozhodla jsem se, že to neudělám, protože vím, že jsou tady lidi, kterým na mě záleží a kteří by byli hrozně smutní, kdybych odešla z tohohle světa. Ale pravdou je, že mám myšlenky na nežití skoro každý den a jenom se je snažím ignorovat, snažím se rozptýlit, snažím se lidem pomáhat, protože pak mám pocit, že jsem já sama užitečná, což jinak pocit nemám. Mám o sobě hodně špatné myšlení a vím, že nejsem jediná, která si zažívá takovéhle problémy a momentálně bych vám chtěla doporučit Safe Zone skupinu. Jsou to skupiny na Instagramu a i na Discordu, opět to řeším, opět se snažím, aby tam bylo více lidí aktivních a snažím se odepisovat, ale moje důvěra v lidi a v nějakou lidskost je docela malá. Myslím si, že spoustu lidí mi píše ze sobeckých důvodů, myslím si, že po mně chtějí vztah, nebo mi píšou, že chtějí pomazlit někteří kluci. A to je dosti nepříjemné, jelikož je pokaždé musím odmítnout. Dostala jsem už i nevhodné poznámky, co se týče sexu. A je to docela crazy, co mi občas píše za lidi, i když se snažím každého respektovat, ke každému být hodná, tak vyžaduju ten respekt taky. A hodně dlouhou dobu jsem byla holka, co je people pleaser, což vlastně znamená, že nemám ráda sama sebe, ale snažím se hrozně moc, aby mě měli rádi ostatní lidi a určitě nejsem jediná, co se takhle cítí, určitě nejsem jediná, co tohle dělá. Vím, že hodně lidí mi píše a má problém úplně stejný jako já. A co bych vlastně chtěla říct? Chtěla bych říct, že se pokusím být více pozitivnější, zkouším věřit v lepší zítřky, v tom, že moje nemoc se dá do několika let zase zpátky do normálu, že jsem schopná i jakožto hraničářka žít zdravý život, snažím se za to bojovat každý den, ale jsem hrozně vyčerpaná a jsem z toho hrozně unavená, protože, jak říkám já, dochází mi lžičky, což vlastně znamená teorii, že každý člověk, když ráno vstane, tak má určitý počet lžiček, vyčistí si zuby, nachystá se do práce nebo do školy. To stojí taky nějaké lžičky, nějaké to úsilí, námahu. A já mám prostě těch lžiček na svoje dny mnohem méně než ostatní lidi. A i přesto, že se snažím žít zdravě, tak jsem často sobecká, vidím jenom svoje vlastní potřeby. Vidím to, že jsem emočně závislá na svém vztahu. Vidím to, že ubližuji lidem kolem sebe a spoustu lidí mě staví na nějaký pedestál, že jsem ta nejlepší, že jsem úžasná, že musí být skvělý mít se mnou vztah, že vždyť se tolik snažím. Ale je to jenom tím, že neukazuju svoje chyby a vlastně dělám spoustu věcí špatně a jenom se snažím naučit to, co mě nenaučili během dětství, a to je nějaká disciplína, sebekázeň. A poslední dobou mám zase poruchu příjmu potravy, to znamená, že jsem zhubla za poslední dobu asi 10 kilo a snažím se do sebe každý den nacpat nějaké jídlo, i když se mi nechce jíst a i když se mi nechce žít. Taková je moje každodenní realita. Jsem hodně depresivní člověk, co se snaží žít veselý život, ale pravdou je to, že mi to moc nejde. A hrozně bych si chtěla vytvořit zdravé přátele, kteří budou mým vzorem, protože myslím si, že nemůžeme změnit naše okolí, ale můžeme změnit naše okolí, jestli chápete, jak to myslím. Mám pro každého spoustu rád, protože jsem si zažila spoustu terapie, ale když mám pomoct sama sobě, tak vlastně zjišťuju, že mi na mě samotné nezáleží. A vím, že to tak má hodně lidí, co má psychické problémy. Další věc, co bych chtěla říct, je, že lidi často mají pocit, že ty problémy, které mají, nejsou až tak důležité, že to není až tak hrozné, aby vyhledali odbornou pomoc. Ale já, kdybych tu odbornou pomoc nevyhledala, tak už tady dávno nejsem a vlastně tak nějak přežívám každý den. Jsem teďka zase víc o samotě a hrozně mě to bolí být sama se sebou. Je to pro mě hrozně náročné, ráda bych chodila na hory s přáteli, ráda bych si zašla do fitka,
Daří se mi teďka trošku zlepšit spánkový režim, že aspoň vstávám dřív a docházím do Centra duševního zdraví ve Frýdku, kde žiju. A snažím se najít lidi, kteří smýšlejí podobně jako já, ale takových lidí je hrozně málo, nebo se bojí mi napsat z nějakých důvodů, což mě hrozně mrzí. Chtěla bych vás poprosit, abyste se nebáli mi napsat, pokud se trápíte nebo pokud máte z něčeho radost, můžete mi kdykoliv napsat. A určitě, ať už si myslíte, že mě tím obtěžujete, tak opak je pravdou. Já jsem za každou zprávu hrozně ráda, ale prosím o slušnou výchovu a aby lidé respektovali, nebo kluci respektovali, že jsem zadaná a že na některé otázky nevhodné opravdu odpovídat nebudu. A vlastně to, co nejvíc potřebuju, je obejmutí. Fyzický kontakt je pro mě hrozně důležitý a vést kvalitní konverzace, protože já spoustu věcí nevím. Pardon, já se omlouvám, to byl můj budík, protože jsem teďka chtěla uklízet, ale pravdou je, že mám tady hrozný bordel doma, mám tady hrozně moc věcí, protože bydlím s přítelem v podkrovním bytě, který je 1+KK a je tady hrozně málo místa. Momentálně nejsem schopná chodit do práce, protože mám opravdu silné panické ataky. Vždycky jsem byla pomalejší, myslím si, že mám poruchu osobnosti. Myslím si, že mám poruchu pozornosti. Je pro mě hrozně těžké se někomu otevřít, je pro mě hrozně těžké důvěřovat lidem, protože mám spoustu bolavých míst, do kterých si lidi rádi rýpnou, protože mají nějaké svoje vlastní problémy a některým lidem pomáhá zhodit ty ostatní, říct, no, ty to máš hrozně lehké, tobě platí nebo přispívají ti rodiče, ale pravda je taková, že je pro mě hrozně těžké každý den existovat a že tady prostě nechci být. Ale snažím se jenom kvůli lidem, kterým na mě záleží, protože vím, že takový lidi jsou a myslím si, že každý člověk takové lidi má a pokud ne, může mi kdykoliv napsat. A jenom bych chtěla sdělit to, ať opravdu nemáte strach vystoupit ze své komfortní zóny, protože já to dělám pokaždé, co natáčím videa, pokaždé vystupuji ze své komfortní zóny, protože pravda je taková, že mám hrozně silnou sociální úzkost a hrozně nízkou důvěru jak v sebe, tak v ostatní lidi. Nicméně jsem ochotná z téhle komfortní zóny vždycky vyjít a snažit se být každý den lepším člověkem, ale mám spoustu problémů, jsem sobecká, ubližuji lidem kolem sebe, i když ne na schvál, ale děje se to. Hrozně rychle přilnu k lidem, zafixuju se. Myslela jsem si, že jakožto hraničář nemám takovéto favorite person, takovou tu oblíbenou osobu, na kterou se zafixuju. A můj dobrý kamarád mě upozornil na to, že takovéhle chování u mě je a že si vytvářím často nezdravé vztahy. Momentálně jsem hodně vděčná za svůj vztah, který mám, už to za chvilku bude rok. A je hrozně těžké mluvit o sobě, já se totiž hrozně ráda přizpůsobím a řeknu na všechno ano, ale pravda je taková, že nikomu neukazuju svoji pravou stránku. Neukazuju lidem to, že mám těžkou depresi a že mám těžké úzkosti. A pokusím se být lepší, jsem hodně spirituální člověk, snažím se teďka obracet i na svoji víru, jelikož věřím v energie, věřím, že je mezi námi něco víc, co člověk nedokáže ovlivnit. Soustředím se na to, abych viděla čísla, pomáhá mi vidět 222 a stejně podobná čísla, protože věřím, že všechno má svůj význam. Snažím se na sobě pracovat, jak jen to jde, ale nechci, aby si lidi mysleli, ona je zajímavá, já nejsem zajímavý, já ji radši nenapíšu. Byla bych hrozně ráda za každou zprávu, kterou dostanu. A mám pocit, že se teďka už jenom opakuju, takže tohle video asi ukončím s tím, že pro každého existuje nějaká naděje na lepší život, ať už máte jakoukoliv psychiatrickou diagnózu, ať už jste jakkoliv osamělý. Myslím si, že v dnešní době je osamělý skoro každý.
jenom to nedává najevo a někteří jsou prostě toxik, stejně jako já jsem občas hrozně toxická a hrozně nerada dostávám kritiku. Za poslední dobu se bojím číst si komentáře, aby mi to nevyvolalo nějaký stav, protože bojuju i s tím, že se občas sebe poškozuju a už to bude nějaký ten měsíc, co jsem to neudělala a zvládám život jakž takž dobře, ale je to hrozně náročné, je to hrozně těžké, potýkám se spoustou lidma, co mi nerozumí nebo co ani neví, co to je hraniční porucha osobnosti, tak bych chtěla říct, že je to emočně nestabilní porucha a můj mozek reaguje více přehnaně emočně než mozek běžného člověka. A život s touhle diagnózou je pěkně na prd. Je to diagnóza, kterou určitě nechcete mít. Hodně lidí se v tom najde, protože v tom vidí nějakou podobnost, ale hraniční porucha osobnosti není, že ano, mám tuhle diagnózu, nebo ne, nemám tuhle diagnózu. Řekla bych spíš, že to je spektrum. Mám určité super schopnosti, mám určité dary, ale mám taky určité prokletí, se kterými musím žít. A vlastně jsem jenom chtěla říct, že na to nejste sami. A já se taky často trápím a snažím se to řešit nezdravými způsoby, snažím se to řešit alkoholem, trávou, nikotinem, snažím se to řešit tím, že se neustále fixuju na lidi, že neustále si potřebuju s někým psát, abych se cítila, že jsem trošku užitečná. A je to prostě hodně náročné, ale vím, že jsou tady lidi, co mě podporují, i když už jsem dlouho nedostala zprávu, co by mi opravdu vykouzdala úsměv na tváři, protože mně nejde o to, jak vypadám, o to, jak dobrý mám make-up, jak dobré mám vlasy, jde mi o to, aby lidi poznali, že se snažím být dobrý člověk a snažím se lidem pomáhat. Mám svoje sny a přání, chtěla bych se přestěhovat jednou do Prahy, chtěla bych si udělat kurz na peer konzultanta, což je člověk, co má zkušenost s duševním onemocněním, které překonal, ale bohužel jsem ještě svoje onemocnění plně nepřekonala, spíš mám spoustu masek k tomu, abych to zakryla, na to, že mám mánie, na to, že je mi fajn, přitom mi vlastně vůbec fajn není a jenom se snažím to hrát, takže tímhletím videem chci odhalit svoji masku s tím, že jsem člověk, co se hodně trápí a potřebuje hodně pomoc. Jsem v Centru duševního zdraví, mám svoji sociální pracovnici, zdravotní sestru, nového psychiatra, novou psycholožku a snažím se žít život jako zdravý člověk, ale často selhávám a často dělám spoustu chyb. A možná je odvaha, že tohle přiznávám, možná pro někoho je to slabost, ale snažím se brát život pozitivněji, snažím se chodit víc na procházky, víc s lidma komunikovat, pomáhat lidem kolem sebe a je to vlastně pro můj sobecký pocit toho, že jsem dost dobrá. Doufám, že s tímhle videem doufám, že tohle video se dostane ke správným lidem a že se mi ozvou někteří lidi, se kterými tohle video bude rezonovat a doufám, že prostě se jednou uzdravím a že budu žít život jako zdravý člověk, že budu jednou chodit do práce, že budu produktivní, mít rutiny, ale je to všechno pro mě hrozně náročné. A věřím, že na to nejsem sama, věřím, že je spoustu lidí, co se taky trápí a chci jenom ukázat pravé barvy a říct to tak, jak to je. Doufám, že tohle video nebude depresivní, doufám, že uvidíte tu snahu, tu naději, kterou se vám snažím předat. Mám spoustu psychologických rad na to, jak se mají zvládat úzkosti. Prošla jsem si dialekticko-behaviorální terapii, která je určená přímo pro hraničáře. Nicméně mě pravděpodobně čeká další diagnostika. Myslím si, že trpím chronickou úzkostí, že to není zdravé jak pro moji psychiku, tak pro moje fyzické tělo. Fyzicky jsem občas hrozně energetická, občas hrozně vyčerpaná a snažím se najít nějakou střední cestu, ale pravda je taková, že mi to jde hrozně těžko. A nevím, jak přesně ukončit tohle video, jenom chci říct, že vás mám, všechny, co tohle sledujete, mám vás ráda, i když vás neznám.
a nemusíte se bát mi napsat.